Čus krabus, tady Tamaka a máme tu narozeninové zvěsti. Jako první bychom chtěli poděkovat všem níže uvedeným za podporu. Gratulujeme Fortniteu k jeho prvním narozeninám a doufáme, že se mu bude dařit minimálně tak jako doposud. V rámci oslavy narozenin se Epic rozhodl pro malý challenge, který včera skoro nikomu nefungoval, ale dnes už by to mělo šlapat. Jedná se o 3 úkoly. Odehrát 14 her, dát nepřátelům damage 1000 a zatancovat si před 10 narozeninovými dorty. Zde máte mapu, kde dorty najdete. Za splnění těchto challengeů získáte batůžek, který vypadá jako narozeninový dort. Také můžete po mapě nacházet kousky dortů, které vám přidají 5 HP a 5 shieldů. Yummy. Kromě toho hráči, kteří mají Save the World, získali nové skiny a batůžky. Kdo z vás je dostal? A teď si projdeme novinky z patche 5.1. Ale vydržte až do konce, koukneme se nejen na nové skiny, ale i na další vodítka nových loading screenů. Playground mod je zpět, ale pozor, zase se jedná o limited time mod, tak ho využijte tak rychle, jak to jen jde. Novinkou Playgroundu je, že se můžete ve hře rozdělit na týmy, to umožní trénovat dua i klače. Pokud jeden z hráčů opustí hru, tak meč neskončí. A přidali hodně lootu, takže bude daleko rychlejší si nafarmit náboje. Respawn je také nově 3 vteřiny. Kromě Playground a narozeninového eventu přidali nové SMG. Base damage má 23 až 24. Jen light ammo a zásobník je na 50 nábojů. Slurp Juice momentálně není ve hře, kvůli glitchi, který způsoboval, že když si ho vezmete, tak zůstane v inventáři, ale životy vám nepřidává. Jinak byl upraven, bude přidávat jedno zdraví každou půl vteřinu až do 75 zdraví a nově upřednostňuje zdraví před shieldem. V případě, že máte plné zdraví, začne přidávat shieldy. V patchi upravili časy safe zone a zdraví struktur. Například zeď ze dřeva začne na 100 zdraví a celkové zdraví bude z 200 sníženo na 150. A to už je trochu rozdíl. U metalu bylo zdraví zvýšeno na 500 a postaví se za 25 vteřin. Nově můžete defaultně nastavit sprint jako výchozí pohyb, takže žádné držení shiftu celou dobu, abyste sprintovali. Krumpáč nově dává do struktur proti hráčů 150 crit damage oproti původním 75. Také snad odstranili probíhání nedostavěnými zdmi. Zrušili možnost emotu, když se skrčíte, a to vypadá nakonec rychlofarmení. Pro Save the World byl přidán speciální questline s narozkama a nové dobrodružství na Thunder Route 99. Kromě nových narozeninových skinů přidali do Save the World nového haska Zapra. Zajímavostí tohoto potvoráka je, že se zaměřuje na osamělé hráče. Ve hře Battle Royale se objevila nová minihra Skeet Shooting. Jako první ji ukázal internetu John Boruk, který ji našel kousek západně od Pleasantu, ale můžete ji najít i jinde. Vyzkoušeli jste ji někdo? A máme tu nově nalezené skiny a krumpáče. Jaký je váš favorit? Mně osobně se líbí potápěči. Myslíte, že skin Archetype je o ním záhadným skinem? Že by si Epic nedal pozor a nechal ho uniknout? A teď spoilery pro loading screeny. Šikuláci našli 2 další loading screeny. První je pro week 3, zde se partička, která se vydává za dobrodružstvím, stavila na závodním okruhu. A zase tu máme nápovědu pro free tier, ten najdete na mapě na poli J2. Week 4 ukazuje party u bazénu a opět nápovědu pro free tier, ten najdete u městečka přezdívaném Pueblo, u Wellblouda. Pokud jste si všimli, přesouvá se partička přes Paradise Palms, takže je otázka, zda se vrátí k původnímu plánu a tím je cíl ve Veiling. Nebo záhadný skin bude čekat někde jinde? A skin Drift, kterého vyzvedli u burgeru na každém loading screenu, mění oblečení, jako by levloval. To vypadá, že na konci této sezóny bude plně vybaven. Čeká nás další nový LTM mod Fly Explosive. Ten jsme čekali, protože v Battle Passu jsme našli tento loading screen. Budeme se moci těšit na jetpacky a všechny explozivní zbraně. Mod bude dostupný jak pro sola, tak i pro dua a squady. Myslíme, že by se měly vrátit i naváděné rakety. Těšíte se? S novým updatem přišly i změny v Risky, ale to se dalo čekat. Pamatujete na to, jak Epic vyhlásil soutěž o film? Risky je připravené na promítání a velké vyhlášení vítězů filmů bude 8. srpna, kdy vyjde i nový patch s číslem 5.2. Kdo z vás soutěžil? Budeme se moci těšit na film promítaný ve Fortnite od krabíků? Také Tomato Town prochází změnou, na kterou nás upozornil v základně krabů Duve Kupkis. Cedule s nápisem Comeback Soon. Můžeme se těšit na Tomato Head? Nové lokace na obzoru? Zatím není jisté, zda se objeví jen pro Save the World, nebo je budeme mít i v Battle Royale. Která z nich se vám líbí nejvíce? Na kterou byste chtěli do Battle Royale? Vypadá to na veliké změny na mapě a myslíme, že nás čekají i další. Všimli jste si, že se k Dusty stahují nákladňáky s paletami? Myslíte, že se Dusty dočká opravy?
a s touto peckou končíme. Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.